Dobrý den, dneska je 14.7., první část výkladu. Tak a jdeme se teda podívat na to, co k vám cítí. Tak. Máte tady lásku, poslední soud, hvězda, mír a císařovna. Tak v lásce jde vidět, že furt mezi váma je nějaké pouto. Nějaký jako přitahovací, jo? Že se stále jakoby, i když to odmítáte vlastně tu lásku k tomu partnerovi, tak pořád jako kdyby vás táhnul k sobě a on to má vzájemné. Co k vám cítí? Vděčnost, radost, zamilování, ale v rozchodu. Je tam velekněžka, to znamená, že on k vám cítí nějaký ten cit, co se týče lásky, ale něco ho tam blokuje. Jo? Ukazuje se tam velekněžka, může tam být nějaká jeho přítelkyně, žena, která je královna v rozvoji, která má vlastně propojení s tím mužem. Tudíž může to být manželka nebo nějaká trvalejší žena ve vztahu. Pardon. Vy cítíte Vyselce ohledně činu. Je tam trpělivost, to znamená, že mu furt dáváte možnosti, je tam nabídka, to je ta možnost, že mu ji dáváte. Vy jste zklamaná a máte v tom poustevníka. To znamená, že prostě, i když prostě mu dáváte možnosti, pořád to není dostatečně na to, abyste si řekla, jo, ten člověk se změnil kvůli mně, chce být se mnou. Je tam slunce, královna, žal, ocenění a vášeň. To znamená, že slunce ukazuje dlouhodobost, je tam královna v žalu, to jste vy, a máte tam ocenění a vášeň. Takže jedná se vyloženě o sexuální přitažlivost, je tam i ta láska, ale císař má ďábla, takže jako kdyby mu prostě šeptal, ne, prostě chci být s ní, ale prostě nechci se hejbnout z místa, nechci něco měnit ve svém životě. Proto tam je očekávání mága, to znamená člověka, který má tyto schopnosti ovlivnit ten vztah. Každopádně mezi váma je harmonie, bojování, krutost, ESO poháru a úspěch. To ukazuje na to, že vlastně bojování, krutost, že vlastně bojujete o tu lásku, krutost, že vlastně jsou tam věci, které vás bolí. Jedná se o krále mečů, který má pohár lásky a úspěch u vás, jo? Že prostě má vás jistou, má prostě nějaký ten pocit, že tam prostě pro něj vždycky budete, jo? Tak, můžeš toto?